Dobrý den, já jsem Karla z Plasma Place a zrovna se nacházíme v showroomu Mototechny. Dneska tady máme velký den, protože předáváme cenu z naší velké půlroční soutěže o nový elektromobil Kia Eniro. A už vidím přicházet Karolínu Topolovou, generální ředitelku Auras Holdings, která značku Mototechna zastřešuje. Už vidím i úplně toho nejdůležitějšího, našeho výherce, pana Jarmila Michala. Dobrý den, paní Topolová. Dobrý den. Říkajte nám něco k tomuto krásnému novému elektromobilu. Dobrý den. Toto je krásný vůz Kia Eniro 2023 a je velkou očekávanou novinkou tohoto roku. Má 150 kW elektromobil, kapacitu baterie 64,8 kW za hodinu a při dostatečně výkonné nabíječce zvládne nabití z 10 na 80% za 45 minut. Vůz má zároveň bohatou výbavu a spoustu komfortních prvků, jako například adaptivní tempomat, přední i zadní parkovací senzory, parkovací kameru, full LED světla, integrovanou navigaci a mnoho dalšího. Je to opravdu parádní vozítko. Pane Michale, moc vám gratuluju k výhře. Řekněte nám něco o sobě, kolik máte za sebou odběrů a co vás vlastně vedlo k darování plazmy? Tak já moc děkuju za výhru. Já pracuji jako policista v Praze a vlastně vedlo mě k tomu darovat plazmu, že chci pomáhat zachraňovat životy. Na Plasma Pace chodím darovat zhruba 3 roky a mám za sebou asi 50 odběrů. To je skvělé, úžasné. A my, když jsme vám volali s tou výhrou, tak bylo vidět, že máte opravdu radost. Vy si můžete zvolit design vozu. Už víte, jaký bude? Takže já mám rád bílou barvu na autech, takže volba pro mě byla jasná. A ještě to vyšperkujeme s grafikama z Plasma Pace nějakým suprovým polepem. Výborně. Ještě než si pan Michal automobil převezme, tak bych ráda připomněla, že nám běží druhé kolo soutěže, kdy kterýkoliv náš dárce na kterémkoliv našem centru může soutěžit tím, že vyplní kartičku a vhodí ji do kasičky. Čím více odběru, tím větší šance na výhru. Kromě toho můžete podpořit také dětskou dopravní nadaci skupiny Auras Holdings, kam značka Mototechna patří. Paní Topolová, řekněte nám k nadaci něco. My jsme velice rádi za toto spojení Plasma Place a dětské dopravní nadace. Dětská dopravní nadace pomáhá dětem, které bohužel v důsledku dopravní nehody přišly buď o jednoho nebo o oba dva rodiče. A my věříme, že podporovat je ve vzdělávání je velmi důležité a takovým zásadním milníkem v jejich životech. Takže pokud někdo daruje plazmu, tak vlastně pomáhá dvakrát. A my jsme za to velmi vděční a tato spolupráce se nám velice líbí, takže jsme i moc potěšení, že můžeme předat vůz člověku, který takto vlastně dvakrát napomůže dobré věci. Ještě jednou vám děkujeme a blahopřejeme k této výhře a přejeme vám mnoho najetých kilometrů. Já moc děkuju a doufám, že tahle moje výhra motivuje ostatní, aby pravidelně darovali Plasma Police plazmu a pomáhali ostatní. My také, děkujeme. Děkuju. Darujte plazmu, pomáhat se vyplatí.